Takže dobré dopoledne, já velice děkuji za pozvání a mám teď velice těžkou úlohu, protože přednáška přede mnou byla skvělá. A rovnou se přiznám, že o datech jsem nikdy tak nepřemýšlela jako teď, když jsem si tuto přednášku chystala. Jak už bylo řečeno, tak vlastně já dělám 13 let medicínu, zabývám se intervenční léčbou arytmií. A to nás i vlastně dovedlo tam, kde jsme teď, a to je vlastně ta telemedicína, protože potřebujeme v rámci té léčby ty pacienty nějak sledovat. A když jsem si tu přednášku chystala, najednou jsem objevila, že existuje nový vědní obor, který se právě zabývá daty. A přemýšlela jsem o tom, jak to pojmout dál. A vlastně najednou jsem zjistila, že celá medicína je jenom o datech. A že vlastně ta medicína je tady touto vědou úplně nepolíbená. A že vy máte ohromnou příležitost vstoupit do tohoto oboru a naučit ty doktory něco víc. Protože teď mám pocit, že existuje medicína a lékaři, pak je taková velká zeď a na druhé straně jsou ty lidi, kteří ty lékaři potřebují. A ty lidi vlastně nemají přístup k těm informacím, které potřebují a vlastně jsou hodně často vázáni na toho lékaře, který ale vlastně syntetizuje nějaké data, s kterými se potkal. Takže já jsem si dovolila se nad tím zamyslet, pojmout tady tu přednášku trochu filozoficky a trochu i odborně, protože většinou přednáším o EKG, ale nebojte se, tím vás zatěžovat nebudu. A řekla jsem si, jak ta naše medicína vlastně s těmi daty funguje. A pochopila jsem, že my máme vlastně takové čtyři velké balíky dat, které ke své práci potřebujeme a neumíme je analyzovat. Potřebovali bychom právě s tím poradit. Prvním jsou to vlastně ty poznatky lékařské vědy, učebnice a časopisy, což jste tady již slyšeli a úžasně mě zaujala přednáška předtím, s propojováním databází, které samozřejmě v té lékařské vědě také nefungují, stejně jako ve státní správě. A pak jsou to ty samotná data od pacientů. Pro ty nám slouží čtyři velké skupiny. Buď to jsou nemocniční a ambulantní systémy, to jsou obrovské prostě serverová centra plná našich dat. Dat pacientů, dat, která lékaři získávají od těch pacientů. Jsou to dále ty obrazy z RTG, CT obrazu a angiografií. Pak jsou to ty přenosy dat od pacientů, ať jsou to EKG, krevní tlak, glykémie a jiné vlastně data, která můžeme od pacientů přímo získat. A pak jsou to ty samotné, to, co už je ta vaše práce, diagnostické softwary, které by nám měly umožnit rychleji získat diagnózu. Pak jsem o tom dál víc přemýšlela a najednou jsem zjistila, že lékař vlastně nedělá nic jiného, než získává o vás data a posílá vás vlastně na ty vyšetření jenom proto, aby na konci dostal nějaké to číslo nebo nějakou tu hodnotu a vlastně získal to nějaké dato u vás a vlastně se ho snažil zkompilovat a na základě toho udělat závěr. Takže co je vlastně lékař? Lékař je vlastně takový inteligentní systém, který konvertuje všechny data dohromady a snaží se vlastně na konci z toho vyvodit správný závěr. Ale určitě ani ty vaše databázové systémy nefungují tak stoprocentně, že na konci vám vyhodí ten správný výsledek. Takže je fakt otázkou, jestli do budoucna bychom neměli i kontrolovat lékaře ze závěry a zároveň k tomu i jim pomoci už s tou preanalýzou na základě kompilace dat, které máme od lidí. Já se tedy budu věnovat v těch datech, těch dejných souvislostech. Říkala jsem si, že se podívám na to, kolik vlastně těch dat měli dříve lékaři k tomu, aby získali potřebné znalosti a jak ten vývoj šel v čase. Zaujalo mě, že vlastně už Hippokrates 400 let před naším letopočtem začal soustavně pozorovat a přepisovat svá pozorování a svá data, která získal do spisů. A jako první tak vlastně udělal ucelený přehled pozorování v medicíně a nahradil tak tu primitivní léčitelskou magii, která tam doposud byla. Pak trvalo dalších 500 let, než vlastně Galén zkompiloval 17 svazků důležitosti části lidského těla. 500 let trvalo, než někdo další nahradil Hippokrata a popsal vlastně první anatomii. Což mně přijde zvláštní. 500 let v dnešní době by toto trvalo možná kolik? Měsíc, rok. Schválně jsem se podívala, jak to šlo tedy dále. Dále jsem našla až další publikaci za dalších 500 let,
která byla vlastně významnou. A byla to vlastně zkonstruována panem Avicenem, což byl islámský lékař. A napsal takzvanou Bibli medicíny, kde poprvé popsal infekční nemoci. 1000 let našeho letopočtu trvalo, než někdo popsal, že vlastně spousta nemocí je způsobena nějakým parazitem a že se vlastně přenáší na jiného pomocí té infekce. A teď už se nám to zrychlilo trochu ten vývoj. Další obsáhlou publikaci vlastně popsal Leonardo da Vinci, který samozřejmě předběhl o 300 let svou dobu a vlastně popsal první anatomické kresby. A co mě zaujalo, když jsem si toto studovala, že přesně popsal dělohu plodu a jako první tak nakreslil topografický řez. Tohle se mě hodně zaujalo z toho důvodu, že vlastně v této době nebylo snadné provádět pitvy a bylo to vlastně nelegální. Tak a teď už přicházíme k rychlejšímu vývoji. Máme už tady pana Vezália, který navrhl postup pitvy, který se vlastně dodržuje dodnes, což už máme 600 let. A bez změny se toto dílo vydávalo dalších 300 let. 300 let si lidé vydrželi vlastně s knihou, kterou navzájem přepisovali. A na základě toho se vzdělávali všichni lékaři celého světa. A za takový poslední jakoby kompilaci dat, kterou si myslím, že je důležité v lékařství zmínit, je právě Mendelejevova periodická soustava prvků, což mi přijde jako geniální výcud dat, které potřebuje ať už lékař nebo chemik ke svému životu. A to včetně toho správného grafického designu, jak je teď ta nová moda uvádět, a já o tom nevím vůbec nic. Takže tohle mi přišlo zajímavé, že vlastně už před 200 lety někdo něco takového vymyslel. No a teď vlastně k tomu, jak to vypadá dnes. Já nevím, jestli tady někdo z vás studuje PhD, ale mě třeba hrozně zaujalo, že v medicíně, jestliže chcete dělat PhD, musíte mít publikovaný článek v časopise. Ten časopis musí být impaktovaný. A já jsem se zamyslela a říkala jsem si, kolik takových časopisů vlastně na světě musí být a kolik musíme za ten rok napsat článků, aby vlastně naši všichni PhD studenti mohli si dodělat to PhD, teď to není ani možné. Tak jsem dohledala, že v současnosti máme přes 10 000 odborných časopisů s impact faktorem, přestože před 100 lety jsme si vystačili zhruba se stovkou. Mně i ta stovka přijde hodně na to, aby někdo v oboru medicíny byl schopný i ze stovky časopisů si vybrat to potřebné, co potřebuje, aby vlastně odebíral těch 100 časopisů, aby vůbec mohl být up to date. A my v dnešní době vyprodukujeme na světě 1 800 000 impaktovaných článků. A vlastně nemůžeme ani dopočítat, kolik je neimpaktovaných článků, které vydávají vlastně různé lokální organizace tady v České republice například. Tak si vemte, jestli jsme schopní, jestli existuje nějaká databáze, která by logicky byla schopná odpovědět lékaři, který chce se dozvědět například něco o arytmiích, prohledat tu databázi a říct mu nejnovější poznatky z tohoto oboru. Já si myslím, že lidskými silami toto není možné. A například lékaři používají pouze databázy PubMed, kde jediné, co uděláte, že napíšete atrial fibrillation a vyběhnou vám všechny odkazy, které tupě najdou v názvu toho článku atrial fibrillation. Ale to přece není to, co já musím dělat. Já přece nechci strávit 2 dny procházením časopisů a kupování jednotlivých článků, protože je to biznis. Co to jiného je? Každý článek, prostě každý časopis, za něj platíte například $200. A já nechci si koupit 20 článků, z kterého na konci dostanu jednu jedinou informaci. Tady si myslím, že je obrovský prostor pro vlastně třídění těchto dat, jestliže vlastně získáme tolik článků a na konci je to novum, 1%, tak my se k tomu 1% potřebujeme dostat co nejrychleji. To si myslím, že je určitě obrovský potenciál do budoucna. A tady to je, s tímto je lékařům nutno pomoct. Protože samozřejmě lékař, ať chceme nebo nechceme, se považuje za nejvyššího a nejvíce vzdělaného. Ale většina mých kolegů skončila na tom, že umí zapnout Gmail a pracují v Excelu. Takže tady tyto lidi je potřeba vzdělávat a ukazovat jim, co umíte a jak vlastně jim můžete pomoci v jejich práci. Protože
tohle je opravdu nepřeberné množství informací, které vy můžete protřídit a pomoci s tím, aby my jsme se ty poznatky dozvěděli co nejrychleji. Pak tou největší skupinou je takzvané e-health. To je strašně moderní pojem. Všichni o tom přednáší, všichni to chtějí dělat. Státní správa do toho chce dát nejvíce peněz, ale nikdo neví, co to vlastně je. Je to vlastně souhrnný nástroj založený na informačních a komunikačních technologiích. Já jsem se tady tím oborem začala zabývat brzy. Přiznám se, že v České republice zatím nefunguje skoro vůbec. My už jsme schopni přednášet nějaká data od pacientů a všechny nemocnice mají informační systém. A tomu se právě budu věnovat, protože to mě hrozně fascinuje. A myslím si, že to bude fascinovat i vás, kolik zbytečných dat se všude sbírá a nikdo s nimi neumí pracovat. Toto jsou typické organizační struktury klasického nemocničního informačního systému, s kterým vlastně architekti těchto systémů pracují. Sami o sobě vidíte, kolik všech možných úkonů, vstupů a výstupů je v takové nemocnici potřeba. A nejhorší na konci je, že zjistíte, že ne vždy optimálně fungují. Tohle to mi ještě přijde takové logické. Nemůžeme si z papíry posílat pacienty, zefektivňuje to práci, můžeme posílat elektronické žádanky, dostáváme na konci elektronické výpisy všech těch laboratorních hodnot, všech těch popisů, ale už vlastně narážíme na několik faktů, už třeba jenom v rámci nemocnice, že vlastně kliniky navzájem si nemůžou vidět do chorobopisu pacientů. To znamená, jestliže máte pacienta hospitalizovaného na psychiatrii a zároveň byl i na kardiologii, tak vy se vlastně na ty jeho data nemůžete podívat, protože to není legální. A vlastně narážíme na tu legislativu. Jediné, na co se můžeme podívat, je, že si můžeme stáhnout jeho laboratorní hodnoty, protože ty jsou údajně vlastně jakoby nenapadnutelné. Takže když ten pacient přijde na tu psychiatrii k hospitalizaci, tak vlastně ten lékař musí znova odebrat celkovou tu jeho anamnézu a ani si nemůže uvěřit, že mu ten pacient lže. A to jsme v rámci jednoho nemocničního informačního systému. Tady vlastně architekti nebo vůbec všichni tady ti, co vymýšlí informační systémy, by ale chtěli, aby to všechno fungovalo navzájem, což je samozřejmě logický. Proč můj praktický lékař nemůže vědět, že jsem byl v nemocnici a s jakou diagnózou? On se to dozví tak, že já si musím vzít ten papír mu odnést a on mi na základě toho vlastně udělá tu kontrolu. Nefunguje to, že by to fungovalo vlastně napřímo, což je vlastně jedna věc. Co mně přijde horší je, že samozřejmě se setkáte se skupinou pacientů, kteří záměrně lžou a vlastně obcházejí několik lékařů a nikdo toto nemůže postihnout, protože jediný, kdo má přístup do jeho dat, je zdravotní pojišťovna. A ta je tak těmi daty zahlcená, že není schopná rozlišit, že ani ten pacient byl 10x u kardiologa. Mně to v dnešní době přijde směšné. Ale VZP pro jistotu tu péči zaplatí všem. A vlastně nikdo neví, kolik těch zbytečných vyšetření je, ale pořád se říká, že ve zdravotnictví nemáme peníze. Další důležitou částí jsou právě ty laboratoře a jiná diagnostická vyšetření, která se vlastně opakují. A opakují se ze dvou věcí. Jednou je, že pacient nepřinese na papíru to, co už mu někde udělal. A druhá věc, což je daleko horší, a za to jakoby nemám své kolegy ráda, je, že řeknou, že to echo, které mu udělali v Plzni, není tak dobré jako to echo, co mu teď za další týden uděláme v IKEMu. Protože každý doktor přece jinak to echo popíše, protože každý doktor jinak ty výsledky posuzuje. Mně to v dnešní době přijde legrační. Já bych to udělala tak, že bych ty snímky z té Plzně poslala do IKEMu, ať se na to ten zkušený doktor podívá a nevystavovala bych pacienta dalšímu vyšetření nebo nedej bože rentgenovému záření při opakovaném CT vyšetření. Takže já si myslím, že tady je právě ten prostor. Zaprvé na zamyšlení se vás jako potenciálních pacientů, že ne vždycky musíte toho lékaře poslouchat, když vás posílá na to stejné vyšetření, které už jste měli někdy předtím. A vás jako datových analytiků pomoci těm doktorům tyto data optimalizovat a zrychlovat. Pak je samozřejmě otázka na státní správu, jak toto umožní, protože samozřejmě je tady nějaká ochrana osobních údajů a to je prozatím to, co nám právě tuto práci znemožňuje a celý systém totálně zpomaluje a de facto plýtvá penězi nás, poplatníků, protože my si platíme to zdravotní pojištění.
Tady vlastně mám ty výhody a nevýhody těch nemocničních informačních systémů. Jak jsem říkala, integruji data o pacientovi, můžeme sdílet v rámci kliniky pouze nějaká vyšetření. Samozřejmě to, co je důležité, je snadná archivace dat. Těch dat je prostě mnoho, ale určitě je to lepší než ty papírové chorobopisy. Druhým bohužel faktem je ten, že stejně to musíme tisknout na papír a stejně to musíme všechno archivovat i v papírové podobě. Že vlastně prozatím legislativa neumožňuje vést ten záznam pouze elektronicky. Takže stejně vlastně ty tlusté chorobopisy v těch tlustých skříních, ty sklepy plné papíru jsou pořád a jednou za 10 let se to všechno skartuje. Negativa, to, co vnímám jakoby nejvíc, jsou vlastně to nemožnost sdílení dat, nemožnost výběru dat od pacientů a vlastně integrace těch nových technologií. Protože mě třeba neustále fascinuje ta věc, já nevím, jestli je to tím velkým biznesem, nebo že někdo nechce, nebo že zase někdo potřebuje, jak už bylo řečeno, protokol pro protokol. Když máte například CT vyšetření nebo EKG, které vlastně vám vyhazují nějakou hodnotu a vy byste ji chtěl naintegrovat do toho nemocničního systému, získat ty data v DICOMu, tak přestože my máme už unifikované formáty datové, tak ty výrobci nám neumožňují zadarmo ten jednoduchý formát naintegrovat do nemocničního systému a musíme kupovat takzvané PAXy, které vlastně vycházejí na milionové částky. A jejich roční provoz opět vychází na milionové částky. A já jsem například teď poptávala EKG přístroje a chtěla jsem od nich jednoduchou věc. Chtěla bych, aby ten EKG přístroj mi to EKG nahrál elektronicky do chorobopisu pacienta. Průměrná cena EKG se pohybuje kolem 80 tisíc toho přístroje, který natáčí EKG. Vyhazuje to na papír a všichni výrobci mi řekli, a teď třeba máte ještě, já nevím, 3 další přístroje, které vám vyhazují EKG, to třeba ergometry a tak dále. A všichni výrobci mi řekli, buď budete používat všechny přístroje od nás a koupíte si jeden software, který vám na konci umožní to EKG poslat elektronicky do systému, anebo si ke každému tomu přístroji musíte koupit ten zvláštní software. Takže mě to EKG nestojí 80 tisíc, ale stojí mě 200 tisíc, protože si musím koupit vlastně čtečku toho kódu, aby ho elektronicky do té databáze poslal. Což mě prostě přijde šílené, ale nemocnice na to stále vlastně slyší a nikdo se proti tomu nezbouřil. Co mi přijde, tady ještě vlastně mám takovou otázku. Tím, jak ta legislativa vůbec to všechno dbá o ty papíry a o to vyplňování tady těch elektronických systémů, tištění těch papírů a vůbec vlastně všech těch podpisů na všechny ty papíry, tak jsem si našla studii a zeptám se vás, kolik procent svého času průměrně za směnu stráví zdravotní sestra samotnou péči o toho pacienta? Kdo si myslí, že to je 80%? Nikdo? Kdo si myslí, že to je 60%? Dobrně, trošku, 40%. Ano, tak to už máme většina. Takže z této studie prováděné v Americe na 36 nemocnicích vyplynulo, že to je 19%. Takže vlastně my platíme všechny ty zdravotníky, všechny ty lékaře a zdravotní sestry, aby pečovali o nás, ale oni vlastně pečují o ty naše data, o ty papíry. Oni vlastně nemají čas na to strávit ten čas pacientem a promluvit s ním. Nebo nedej bože se ho vyptat na všechny ty jeho potíže a zjistit například, že ta příčina je někde jinde. Pro ně je samozřejmě snazší vyplnit ty elektronické žádanky na všechny ty vyšetření a pak se jenom podívat na ty hodnoty, než s tím pacientem mluvit. A to je ta chyba té moderní doby, že vlastně my i samotné lékaře tlačíme do toho, aby generovali ohromná množství dat, s kterýma ale neumí pracovat. Protože já vám právě ukážu výsledek toho, jak lékaři s těmi daty pracují. Já jsem teď posílala vlastně, nebo pracuji na článku, kdy jsem potřebovala udělat analýzu nějakého vzorku 50 pacientů. A protože jsem připravila lékařům strukturovanou databázi, do které mi to mají vyplnit a stejně tam ty data nebyly, a tak jsem si řekla, dobře, podívám se do těch chorobopisů. A vlastně lékaři nedělají nic jiného, poté co teda 80% svého času stráví vyplnění té databáze, že na konci z nich vypadne toto. Toto je klasická propouštěcí zpráva, kterou vy dostanete.
Oni prostě překopírují, tady máme jednotlivé laboratorní hodnoty z jednotlivých dnů, tak to tam dám CTRL, CTRL, V. Tady mám CT vyšetření, tak jsem pacientovi za tu hospitalizaci poslal 3x na CT, zase to tu skopíruju, tady to skopíruju. Já ho vlastně vůbec nepotřebuji vidět, protože já si vlastně zjistím jeho fyzikální hodnoty, vidím, že na CT nic nemá, na cévním vyšetření nic nemá, ještě ho pošlu na echo. No tak vlastně jako je to dobrý, vyplivnu mu tady tu zprávu, je to vyřešeno. Tak co dělají vlastně ty naše informační systémy? Toto je v pořádku, oni o nás vlastně evidují ty všechny data. Ale oni to neumí z toho vytáhnout. Oni prostě, tyto obrovské data o vás už nejsou vlastně jinak použitelná, než že si někdo vytiskne tyto chorobopisy a jako já 2 dny stráví nad tím, že to všechno pročte a překoduje si to do nějaké databáze, s kterou pak následně může pracovat. Takže já, i kdybych třeba si řekla, že mám ve své databázi třeba 5000 pacientů s nějakou diagnózou a chtěla bych třeba podat cílený dotaz, že by mě zajímala nějaký rizikový faktor u nich a jestli ten rizikový faktor nemůže souviset třeba s nějakou veličinou, kterou jsem u toho člověka naměřila, tak si musím vytáhnout fyzicky 5000 těch chorobopisů, vypsat si všechny ty faktory ručně a spočítat si je, protože ty inteligentní informační systémy neumí ty data vytahovat. Oni je pouze schraňují. Nikdo se ještě vlastně nezamyslel nad tím, jak ty data z toho můžeme dostat tak, aby nám pomáhali, aby nám umožnili predikovat nějaké vlastně hodnoty a upozornit například na toho pacienta, že je v nějakém rizikovém faktoru, že má prostě nějaký rizikový faktor, na který si má dávat pozor, protože už se v této skupině při takové laboratorní hodnotě poukázalo něco. Ne. My pouze ve zdravotnictví kumulujeme tyto hezké zprávy, štosujeme do velkých štosů a na konci, když chceme teda na něco přijít a opublikovat z toho ty 2 miliony článků, tak si to takhle hezky ručně musíme přepsat do Excelu, protože doktoři s ničím jiným neumí pracovat než s Excelem. Tak, dál k těm PACSům. PAX je vlastně integrace obrazové dokumentace. Jsou to systémy, které právě vám umožní ten DICOM schraňovat a na dálku si to přečíst. Takže ty nám umožní vlastně sdílet tyto obrazové pacientské záznamy. Tyto záznamy vlastně pak můžeme dále na dálku číst. A tady si myslím, že je velký potenciál na to, na takzvanou automatickou preanalýzu, protože existují takzvané samoučící systémy, které nám právě umožní detekci a lokalizaci objektů v obrazech. Myslím si, že je to velká věda, já ji nerozumím vůbec, ale určitě by nám mohla pomoci, protože je pravda, že lékař posuzuje výsledky jenom na základě toho, co někdy viděl. To znamená, lékař pracuje jenom s tím, co někdy viděl a tudíž to nějak může popsat. Když to nikdy neviděl, neumí to popsat a nevidí to tam. A to je právě ten důvod, proč by měli lékaři mít možnost pracovat s těmito preanalýzami, aby si řekli, aha, ale ono mě to na něco upozorňuje, já to tam přitom nevidím. Tak se půjdu zeptat někoho chytřejšího, jestli to tam náhodou vidí. Chybovost samozřejmě diagnostických vyšetření je až 20%, takže nedělejte si iluze, že když vás někdo pošle na CT, že vaše diagnóza je vždycky správná. Pak jsou to už přímo ty přenosy dat od pacientů, ať už je to EKG, krevní tlak, váha. Tyto přenosy nám vlastně umožňují přes datové komunikační sítě a GPRS komunikaci. Umožní nám vlastně posílání například parametrů z implantovaných přístrojů krevního tlaku INR. Ať už jsou to takzvané ty EKG kartičky, epizodní záznamníky, tento systém online a datových přenosů aspoň umožnil to, že pacienti už nemusí na 3x chodit k lékaři, aby si vyzvedli přístroj, ale můžou rovnou online zadat pacienta. Pacientovi ten přístroj přijde poštou. Tím, že data vlastně jdou přes mobilní telefon, tak my to EKG vlastně vidíme napřímo a můžeme už rovnou pacientovi říci, o jakou diagnózu se jedná. A tady vidíte počty pacientů, které naše telemedicínské centrum ročně zpracuje. A odhadujeme, že v roce 2014 to bude až 8,5 tisíce. A znovu jsme u těch dat. My vlastně zanalyzujeme zhruba kolem 4,5 milionu EKG záznamů pro těch 8,5 tisíce pacientů. A nejhorší na tom je, že my k tomu
máme pouze to, co vidíme. Zase nám nic nedělá tu automatickou analýzu, protože samozřejmě ta analýza vychází z toho, že máme tu zkušenost, že to, co vidíme, tak víme, že je fibrilace síní, to, co vidíme, že je pauza a tady vidíme, že je sinusový rytmus. Zatím žádný systém vlastně, pardon, se mi to překlikalo, neumí zpracovat ty data tak, aby detekovalo tuto P vlnu, což je vlastně aktivita síní v pravé a levé síni vašeho srdce. A mohlo nám už říci, že toto je sinusový rytmus. Toto, že je taky sinusový rytmus, kde už ta P vlna není viditelná. A toto, že už je síňová tachykardie. Toto zatím žádný automatický systém není schopen dělat sám. A proto my pořád musíme analyzovat těch 4,5 milionů EKG záznamů. Kdyby se například toto povedlo, byl by to určitě převratný objev. Tak a poslední velkou skupinou jsou takzvané diagnostické systémy, které už právě pracují s tím, co jsem tady naznačila a myslím, že to je velká budoucnost a příležitost pro vás. A jejich cílem je vlastně stanovit pravděpodobnost jednotlivých onemocnění a klinických stavů. V Čechách už vlastně existuje takzvaný systém Bianta, který vyvinuli na ČVUT, kdy vlastně vstupními daty jsou výsledky laboratoře, kde vám naměří nějaké nádorové markery, věk pacienta, pohlaví a případně lokace metastáz, pokud už jsou. Pokud nejsou a jedná se pouze o rizikový faktor, pracujeme s těmito třemi daty. Na konci vlastně vám při zadání těch vstupních údajů vám vlastně vyvstane pravděpodobnost, zdali a kde ten nádor se může vyskytovat. A vlastně ten lékař už může tou cílenou diagnostikou jít na ten orgán, ve kterému vlastně vyjde ta největší pravděpodobnost výskytu. A nemusí pacienta například posílat zvlášť na CT plic, CT břicha, endoskopii, ale rovnou už ho pošle na endoskopii, protože už ví, kde by pravděpodobně ten nádor mohl být. Samozřejmostí je, že zatím se nemůžeme stoprocentně na tyto expertní systémy spolehnout, protože bychom se taky mohli dočkat tohoto, co bylo již krásně napsáno. A tady ještě máme možnost s těmito daty pracovat. Takže to vidím jako obrovskou příležitost právě pro datové analytiky. A závěrem bych tedy chtěla říci, že tak, jak jsem nově objevila, medicína je založena pouze a především na datech, datových analýzách a zkušenostech. Lékaři s daty neumějí pracovat a spoléhají se pouze na své neuronové sítě. A věřte mi, že já osobně věřím pouze 40% lékařů a jejich neuronovým sítím. Protože samozřejmě tím, že oni jenom musí usuzují a spojují z toho, co někdy viděli, tak nemůžou mít vždy 100% pravdu. Je tady právě ten velký prostor pro moderní a inteligentní systémy a neuronové sítě, které však bohužel nemůžou nahradit lidský mozek. Já pořád ale i ve své práci a všude apeluji na to, že kde se ztrácí ten pacient jako člověk, protože opravdu ta moderní medicína věnuje, myslím si, že i méně než těch 19% pacientovi. A už vůbec se nezabývá třeba například celostní medicínou. Máme specializované obory a pro ty vlastně pracujeme. Jenom na závěr bych jenom chtěla říci, že příspěvek za tuto konferenci bych ráda darovala Centrum terapie autismu, protože právě autistické děti mají problém s datovými přenosy a neumí vlastně vyjádřit to, co cítí a nechápou, co jim říkáme. A bohužel zdravotní pojišťovna nehradí péči psychoterapii autistickým dětem, přestože prostě hradí péči kardiologům a kardiologická péče už je tady hodně nadbytečná v České republice. Ale prostě my umíme pracovat pouze s tím, co je potřeba a kardiologie zachraňuje život a tady těmto různým psychoterapiím a tak dále, prostě pro ně není místo, protože ty právě neumíme kvantifikovat. Ty neumíme zařadit do těch dat, ty neumíme poslat tou zprávou tak, aby mohli pracovat dál. Takže já děkuji za pozornost. Jako já vám moc děkuji za úžasnou přednášku. Myslím, že jste nám otevřela nové obzory, které jsou nesmírně široké. A možná taková věc, která mě napadla během toho, co jste mluvila. Přemýšlela jsem nad tím, co je podle vás užitečnější, jestli učit lékaře, jak s těmi daty správně nakládat a pracovat,
A nebo hledat nějaký skvělý automatizovaný expertní systém, který tu práci provede za ně? Já si myslím, že obě cesty, protože vlastně lékaři za ty pracovat neumí a my ty lékaře ale nemůžeme nahradit, protože nevím, já nejsem odborník na tuto problematiku, ale myslím si, že zatím nikdo nevynalezl tak inteligentní systém, který by to mohl dělat za ně, aby vlastně syntetizoval všechny její zkušenosti, které se nabírají lety. Ten systém by se musel vlastně pořád dokola učit, ale určitě to jednou bude možné. Ale myslím si, že právě by to měl být ten podpůrný prostředek, že ten něco určí a lékař se už na tu záležitost zaměří. Můžeme první dotaz? Já jsem chtěl říct, že se o to pokouší IBM Watson, který už dnes umí vlastně to, co student druhého ročníku na medicínské škole a učí se dál právě. Nedělá mu problém třeba zpracovat právě celého těch 1,8 milionů článků a dokáže už teďka například diagnostikovat rakovinu s větší úspěšností než člověk. No a to je právě to, co si myslím. To je vlastně i na tom systému Bianta, který na základě laboratorních výsledků vám hodně přesně řekne, o co jde. Ale teď jde o to, jak ten systém zase IBM bude aplikovat. Že? To je trošku, je to zase o tom, že to bude něco stát a určitě to nebude levné, stejně jako nejsou levné paxy. Já jsem například pro VZP počítala, chtěli zrušit z výkonu, že už snímky z rentgenu se nezálohují na filmy, ale dávají se do paxu. A řekli, vy tady máte za tady ten snímek 600 korun, my si myslíme, že to stojí míň, že když to dáváte do paxu, ten snímek vás vyjde na 20 korun. My jsme vzali náklady, které máme na paxu, kolik do toho vlastně vleze těch záznamů za rok, kolik jsou k tomu servisní smlouvy. A na konci nám vyšlo hrozný zjištění, že jeden zálohovaný snímek nás stojí 2000 korun. Což mě teda šokovalo a pojišťovnu ještě víc, takže tam nechali ty filmy. Takže pořád zálohujeme na filmy. Jo, takže jde zase o to, aby pak ty inteligentní systémy nebyly ještě dražší než ty doktoři. Jde o to, aby vlastně jsme našli tu symbiózu, kde těm doktorům můžou pomoct, ale za rozumnou cenu, protože prostě přece nemůžeme do nekonečna vyhazovat peníze tak, jak je vyhazujeme teď. Děkuju. Máme prostor ještě pro jeden krátký dotaz. Tam. Já to řeknu na mikrofon. Otázka padla na IZIP, elektronické zdravotní knížky, jestli je to nějaká slepá cesta, nebo je to možná něco, co ještě může nějakým způsobem pokračovat. Já si myslím, že to je ta správná cesta, jako ne IZIP, ale jako, že to je samozřejmě k tomu, k integraci dat od, jak jsem řekla, od nemocnice k praktickému lékaři, že vy a zároveň i pro vás jako pacienta, že vy máte ten přístup k těm informacím. IZIP byl za prvé tunel, za druhé samozřejmě ten tunel pokračuje dál, protože ministerstvo vypíše tender za miliardu na elektronizaci zdravotnictví, ale samo ministerstvo neví, co je to elektronizace. Samo ministerstvo neví ani, že tady existuje už nějaká telemedicína, že se tady nějaký data vůbec přenáší, protože to je vlastně jako dobrovolná činnost nějaké skupiny bláznů. Že? Takže ta cesta tady je, ale já opět mám strach, že se to zase jenom rozkouskuje, vykrade a nikdo tomu nedá ten řád, protože bohužel to je stejně jak v té státní správě. Tam by musela být jedna autorita, která všechno standardizuje a ne, že se furt budou nakupovat balíčky, aby tamhle ta nemocnice mohla komunikovat s touto nemocnicí a potřebuje k tomu komunikační software za další miliony. Takže podle mě ten řád IZIPu nebo vůbec ten elektronickou knížku můžeme dělat tehdy, pokud přistoupíme na jednotný protokol s minimálními náklady a najdeme vlastně jednotnou elektronickou komunikaci, což si nejsem jistá, jestli v dnešní společnosti jsme schopni. Tak já děkuji, Veroniko, za vaši přednášku a přeju vám, aby vaše cesta k efektivnějšímu užívání dat ve zdravotnictví měla co nejdřív nějaké hmatatelné kvalitní výsledky. Díky.